Ty vole, ty zuby toho koně. Je! Nějaký heavy shit. Nehraj do největší. Který zvíře ukáže prdel jako první? Který zvíře ukáže prdel jako první? Všichni tři? Já viděl, který zvíře to bude. Ale ovšem. Je. Který zvíře ukáže péro jako první? Bude to sova? To se smaží, prostě tento dům. To bude kutící pořád, jo, co má ten rýž. Hej, to je geniální písnička. Už jste ve tmě, vás už to nevidí. Díky. Sorry.